Dobré ráno, 13. první volný den na Rally Paříž-Dakar. Jak jsem slíbil, tak si využijeme volného dne k kompletnímu servisu auta, tak aby jsme tu druhou půlku se budeme snažit dokončit, tak aby jsme to auto měli na to připravené. Já jsem si trošku přistál a samozřejmě jsem si to trošku očesal, abych mohl ke všem komponentům, a zároveň mě napadlo, že tady krásně uvidíte a představíme si vlastně všecko, co ty holky v tom autě vezou, protože toho není vůbec málo, že tady v té přední části vlastně vidíte všechny náhradní díly a tak dál, vezmeme to jednotlivě, a tam vzadu samozřejmě jsou potom očesané díly karoserie. Jo? Takže ta váha těch náhradních věcí, které sebou vezou, nebo doplňkové, které mají povinný i, tak je poměrně hodně veliká, což je škoda, protože to zbytečně zatěžuje to auto a zvyšuje jeho váhu. Taky je krásně vidět, jak se to auto zvedlo, jo? Teďko. Takže hele, jasný. Vercajk je jasný, ten mít musí. Tadyhle v těch taštičkách mají různý. Tady to je lékárna. Tady jsou náhradní díly v této tašce nějaký. Tam v té velké tašce jsou další náhradní díly, to znamená alternátor. A všechny takové ty větší věci, tady jsou ty menší věci. Pak samozřejmě nezbytnou vodu, záložní akumulátor na přístroje, který používají, to znamená kompresor, který je nejvíc úplně používaný na odfukování, na fukování pneumatik, samozřejmě na měření tlaku a tak podobně. Pak tady máme bouchačku, rázový povolovák, utahovák, který zatím moc nepotřebovali, řekl bych ani jednou, což je bomba. Záložní nádrž na palivo jedna a záložní nádrž na vodu. Pak samozřejmě vak na helmy, lopaty, dvě rezervní kola jsou povinný, podložka pod hever. Pak tady máme nějaký taštičky, ty ani nevím, co v nich jsou. To budou asi nějaký holčičí věci. Svačiny, pak tady je back na vodu, backy na vodu, pítka, pak tady máme samozřejmě klasickou výbavu, trojúhelník a podobně, lano, hever, klíny, no a to je zhruba všechno. No a takhle jsme si to teda připravili, aby jsme na tom celý den mohli pilně pracovat, protože auto je potřeba opravdu perfektně vyčistit, protože v tom je asi kilo písku. Samozřejmě holčičí nezbytné kamínky, jo, to si asi sbírají, když se na té poušti nudí, tak si pozbírají kamínky domů do květináče. No, takže vezou toho poměrně hodně a teďko bude na nás trošku teda příprava vozu. Žádný zásadní problémy tam snad nejsou. Trošku, že to chcípalo a špatně to drželo volnoběh, tak to samozřejmě na to se připravíme. Tak jo. Takže držte nám palce, my se určitě během dne ozveme, protože se máme volný den, tak se budeme chtít tady trošku prezentovat. Takže určitě vám budeme dávat další informace. Jo. Někteří ještě spí, ale začíná se to tady probouzet, takže bude to krásný slunečný den.